Takže já vás zdravím u nového videa, já jsem Komandy TV a dneska si zahrajeme Modern Strike. Toto je druhý díl, minulý díl měl dost velký úspěch a proto jsem se rozhodl vám natočit další díl. Takže začneme tím, že si otevřeme první čestku, takže jdeme dát tuto blbost a doklikneme si na čestky a zabereme si tu golden chest. Tak. OK. A modlíte se za mě, že nech tam dostaneme něco dost dobré. Kredity nějaké. Ty. Dobré. Že dostali jsme zbraň. Podívám se jakou. To je, tuším. Čili musím najít len. No mám ju. Táto. OK. Je dost dobrá. Tak. A já si ju asi prehodím. Lebo chceme tu dobrou zbraň. Chceme mít tu nejlepší a nakillím si a potom zase si otevřem nějakou dobrou částku. Tak krásně a jdeme do boje, takže dáme battle. Zase natočíme nějakých těch 8 až 9 minut. Tak. Radím vám, dokoukejte to celé, abyste z toho měli aj něco vy na lenia, takže jdeme na to. Takže máme tu dobrou zbraň. Ukáž, jaký má. To je krásné. Nejlepší zbraň, lepší jsem zbraň nemohl dostat. No tak už jsem, jako chvilku si to zahrajem, jako, ale už jsem hned mrtvý, jako really. Chcem se potlit k němu. No. Jsem. Tak pojď, vykuchni. Bum. Dobře, tak on je nesmrtelný jako Really. No pojď. Dobře, pokračujeme, snažíme se dostat. Dobré, ta zbraň je dobrá. Hodíme tam asi pár granátů. Už len trefit se bude problém. Dobre, táto zbraň je perfektná. Best. Jo. Dobré. Takže jsme to vyčistili. Tak nám už končila aj hra. Takže táto hra sa mi dosť vydarila, ale ľúbi sa mi táto zbraň. A asi ešte si natočíme nejaký, ešte dneska natočím nejaké, akože si predtočím nejaké videá, lebo toto je best zbraň, aby ste ju užili se mnou, abyste si ju užili se mnou. Tak, chvilku počkáme, dáme další betlík si dáme. Tak, jsme v nějakém domě a už len nepriateľov hledat. Nikoho nevidím. Dobre, vidím. Někdo zezadu. Takže mě zabil nějaký gorec. Má dost pěknou zbraň. Doufám, že mě je počuť suprově a ne, že jak retard. Abych se nesekal. Tak, doufám. Tam. Z boku.
Mě někdo zabil a nevím ani jak. Aha, to je on, dobré. Tak a zatím natočíme si ještě nějaké jiné hry. Chcel bych natočit Geometry Dash, že dám všetky jakože levely na první pokus. Takže dá mi to dost velkou robotu, abych se to naučil do několika dní a vydal toto video ještě zatím, co máme my prázdniny. Tak bude to dost velká fuška. Hodíme tam granát. Aj tam. Skoro. Tak budeme asi kempit tady hore. Nejsem noob. Ale kempení je také bezpečnější. Tak. Dole nám nikdo najde a tam vidím nějaké typka. Dobré, je mrtvý. Ještě nějaký typan je asi dole. Nemůžeme tu skákat? Škoda je, že v této hře nemůžeme skákat, jak vidím. Ale skrčit se můžeme. Aspoň, že to můžeme robit, lebo ledva už aj to zvládá s tu ťažkou zbraňou. Koľko ich vlastně je vůbec? 6? 5 na 5 asi. Alebo to je skóre? Jo, to je asi skóre. Musím zrovna prebíjat. Dali jsme si kill. Další. A dali nás dole zrovna, keď jsme si dali double kill, jako fakt. Chytám rage z této hry. Jako hrajem to chvílenku a už dostávám rage jako fakt. Tak. Vyhrali jsme poprvýkrát a já myslím, že pro tento díl krátký, či je krátký, napište mi, či chcete dlhší videa, alebo krátké, já to spravím nějak, určitě si dám dokopy. A já se s vámi loučím, nezapomínejte dát like, subscribe, koment a čaues.